Tak zdravím všechny diváky tady, Mirček, a vy právě sledujete náš další díl z naší Let's Play série The Age of Empires 3, The Age of Dynasties. Minule jsme skončili v kampani za Čínu, kterou jsme nedávno začali, no a dneska bychom se mohli podívat na další misi. No, tak co po nás čeká? Tak netuším. Co nás vůbec čeká pěkného nebo nepěkného. Neznáme břehy, takže jsme je kam jeli, s tou lodí pravděpodobně. Asi jo, vypadá to tak. One cannot sail too far without hitting something, Captain. It is not the sea I fear. It is the Admiral. He appears to be connected to all our misfortunes. The Indian raiders did speak of being paid to fight by one of our crew. Huh. Even now, he leads our fleet off the charts into the unknown. The Admiral has always plotted his own course. Yes, Chen. But where is he going? Wherever he leads us, it appears we will brave a storm before our arrival. Like the birds, it is an omen, no. But a bad one. Nechápu, proč mi vytažená děla. To taky nechápu, jako... Jen tak si plaví a dělíčka pěkně, kdyby náhodou někoho chtěli pokosit. Nějaká exotická země, snad. Tak jdeme postavit základnu a pobijeme Indiány nebo nějaké původní obyvatele, vyhladíme je a určitě to není jen tak, někoho tady potkáme. No, jsem zvědavý. Ztracené lodě. Aha. We must locate our ships and any surviving crew. You do that, Huang. I will remain here in case you require reinforcements. Ha, to je nechytrý. To víš, jo. Chuligáne. Je, on nám to produkuje jídlo anebo jakoukoliv surovinu. Prakticky. Super. Takže vy vykládáte, máme základnu. My nemáme základnu? Můžeme ji postavit? Jo, nejsou na to prachy. To je jednoduchá věc, to chceme... Co to je? Dřevo? Jo, tak budeme mít. Doufám. Chceme jídlo. Teda jídlo. Dřevo. Abychom si mohli postavit základnu. No a mezi tím my se jdeme... Jdeme zabít tohohle šipkaře. Já to říkal, domorodci. Ty nás mají určitě velice, velice rádi. A bombu. Hodí tam. Bang. A je po nich. Fajn, sebereme, jo tady ještě jeden, no tak zabít ho. Sebereme si poklad, co potom máme, komodita, 40 jídla, no lepší než drátem do oka, že jo. Co dál, nějaký tady další, hele, domorodná pěchotka, pěchota, pěchotice. Indický, ne indický huaminca, tak huaminco, dej mu pěstí. A je po něm. Dobrá práce. Přišli nám posily. Super, super. Chceme dřevo, máme ho málo. Suroviny potřebujeme jako sůl. A vy zatím jděte těžit. Dva blázni. Co pa ty? Jsi silný aspoň? No, snad jo. Rozbijeme jim válečnou chyši. Nikoho nezajímá jich válečná chyše. Pěkně to vypálíme. Tady nás čeká už první loďka s pokladem. Aha, signální oheň, chytře. Abychom je našli vůbec. Kdo na nás útočí? Jo, tohle po nás střílí, já si říkám... ale kde pak? Chuligáni. Co vy? Berte pití. Pití, jaký pití, co to kecám? Kam mi přibylo to? Jo, sem mi přibylo to dřevo. Já jsem si říkal, kam mi přijde dřevo, když nemám základnu. Hoď tam granát. Nemůžeš.
Pěstí asi nebudeš dávat do válečné chýše. Tak, a ty už půjdeš stavět základnu. Jo, 600, ne 500, aha, tak ještě nic. Je mi líto, to by zatím stačilo, až nám dojde jedna ta várka dřeva. Jo, my jich máme celkem dál, koukám. Tak chceme určitě maso. Jo, a máme dost. Takže postavím barák. Tady. Vy neumírejte, co vy tady koukáte jen tak blbě? Dej mu ránu. No, vidíš to. Až odletěl 3 metry daleko. Tak, granát. Granáta. Je to v tahu. Chceme nějakou armádu, abychom se dokázali bránit proti nepřátelům, ale nejdřív si vezmeme loď s pokladem, která tady ztroskotala. Jasně, já vím, že tady jste. Jo. Útočí na nás, to je pěkný od nich. A další poklad, jasně, hej, tak to je dobrý. V tom případě bych potřeboval tady postavit hrad, ale nejsou na to suroviny. Jasně, vy tady budete schovávět, zatím budete hlídat. Aby nic neprovedl. Docela silná armádička. No, nás útočí. Počkej, frére, nemůžeš. No, ale já se bojím, kam zdrháš, ty blbe. No, tady rozebírej tam, co chceš, ale nepleť se do válečných záležitostí. No, a máte Chokonue? Nuiče, máte ty Chokonue? Populace je malá, ale zatím stačí a můžeme si stavět menší počet vesničánků, který nám budou pracovat a přišli posily, super. Takže vás postřílíme všechny. Nenechám si sebrat moji loď. Zlatou loď. Sídlem a s pitím a se vším. Dávej mi ty suroviny sem. No, vidíš to. To by šlo. Tak jo. Ty bys už možná mohl zvednout. A vy co? Jo, pikeníři. Ty chceme taky? Ne. Tak tady hlídejte. Jo, ty už se zvednul, super. A ještě nám zbývá ten druhej. Každopádně, co teď? Armáda bude chodit třeba sem. Ne, armáda bude chodit radši sem, kdyby náhodou útočili. Ne, 20. Truly s jídlem, tyjo. Já jsem si jich nevšiml. Chci fůru jídlo. Počkej, odkud můžu zautočit? Nemůžu vlastně zautočit odnikať. Páč, tady není žádný přechod. A jo, odsaď. No, mohli. Ne, odsaď ne. Odsaď takhle by mohli přejít. Asi. Fajn. Takže chceme obchod. Ten si postavíme třeba tady, vy budete chodit teda sem, tak bude takové menší shromáždiště a nemáme populaci, pěkný. V tom případě takhle. Vy co? Je tady někdo, kdo sbírá? Nechci maso, chci dřevo. Chci mít z jedné lodě mi bude putovat maso, z druhé dřevo a všichni budeme spokojení. Jinak chci to dávat sem. To je co? To není asi nic. Dobrá práce. Maso jsme sklidili a tady nemůžeme chodit nikam. Tady to sebrat taky nemůžeme, bohužel. Tak si koukni, není tady něco, co bychom mohli sebrat, nějaké maso? Kam to vykládá vůbec ten blázen? Ta loďka bláznivá, ha? No to je fuk. Každopádně, jdete na dřevo, budete makat pěkně. Trošku vám ulehčím práci. Doli, tak dřevo, to určitě chci. A třeba hrad, ale hrad budeme chtít, tady budeme chtít hrad. Jo, ale na vodě asi ne. Hele, a co tady? Tyjo, to by bou styl postavit se. Můžete vlézt sem? Stačí jeden. Doufám, že opré, tady by to bou styl ten hrad postavit. Ne, ale nemůže. Jo, útočí, já jsem tušil trošku, takže hrad bude na místě. Pěkná. Tak ho dáme takhle sem. Jinak dalších 7 stepních nějakých jízdařů, nebo co jsme to navrbovali, jezdců, no. Ty by se také mohly hodit. Bedny sídlem, super. A kde je ta druhá ženská? Jo, tady. Tak ty běž sbírat maso. A my bychom možná za chvilku... Jo, my nemáme zlato vlastně, ty jo, my nemáme...
Prakticky žádný přísun. Jo, my nemůžeme mít ani, já tady koukám, nejsou žádné doly. No tak to je jasný, že chceme zlato. Ty budeš dělat dřevo a ty budeš dělat zlato. Tak, to by bylo. Jeden stačí, druhý půjde na dřevo třeba. Vy tři, vy co, vy třeba půjde sem. Konzulát, určitě chceme konzulát. Mohly by z toho být nějaké bonusy, které by se nám mohly hodit. Bonusy jsou fajnový. Dobrý, hrad je postaven, téměř. Jo, armáda nám vlastně dorazila, to je také super věc. Takže pojďte sem. Jaký máme úkol? Neděje zachraň ztracené, aspoň jedna pokladní, jo, oni mi můžou potopit dokonce, to je mrzutý. A už jdou útočit, ne? Ne, to jsou jen takový hlídači. Jdeme na ně. No, docela slušný dostřel. Zatím nic cvičit nebudeme, ale postavíme si třeba tady nějakou farmičku. Abychom byli připraveni na vlastně všechny situace, kdy nebudeme mít příjem surovin, musíme být soběstační. Válečné slony chci. Sběru surovin o 5% vojenské. Budu odolnější. Tak třeba tohle, to vypadá zajímavě. Co tady? Jo, máme super jeden bodík. Třeba tohle, to vypadá taky fajnově. Vodní buvoly, to je taková ptákovina. Trošku k ničemu. V podstatě nemůžou přijít, to je také dobrý. Tak jdeme útočit. A už útočí. A ze všech stran na nás jdou, sakra. Granáta. Co ty? Chceme určitě o 10% pomalejší sbírání surovin, ale o 60% rychlejší přibývání zboží na export. Ty co? Co zlato? Zlato chceme, protože nemáme jak sebrat zlato na této mapě. Takže ty jdeš taky na zlato. Nemáš co dělat. Kam lezeš? Zabij. Zabij Johnnyho, nebo jak se jmenoval. Kam, jak jsem pro vás? Jak se sem dostali? Tudy ze zhora? To je divný. Nebo prostě prošli kolem mých vojáků? Tudy museli vyjít, tady vylez nějaký blázen. Jo, tady už to vidím. Aha. Jasně, už to chápu. Tak, opravujeme. A jdeme se podívat, odkud lezou ty hajzlové. Jo, odsaď. Chytře. Jo, já mám nápad. Můžeme stavět hradby? No, nemůžeme, tyjo. Když potřebuji hradby, tak je stavět nemůžu. Jo, ale teď nemůžu. Ty vole. Jo, oni chodí takhle kolem toho. To je chytrý. Všechny je pobijte, hajzly. Jdeme k ním pěkně. No pojďte vy, lučišníci, hloupí. No, ty vole. Kam lezete, blázni? Já myslím, že to je voda nějaká hluboká, že se tam utopí ty blázni, a oni ne. Dobře. Zlato máme, už nějaký takový menší příjem máme zajištěn. Určitě chceme tady ty vojáčky. Taky nemáš co dělat zatím, ale to nevadí, my chceme další bojovníky vesničánky, kteří budou pracovat a získávat nám suroviny. Suroviny, super. Skvělý. Ty jdeš pěkně sem a budeš těžit surky. Granát tam hoď. Kolik to ubere životů, ha? Docela slušný. Mít jich víc, tak jsme nesmrtelní. Tak. Nepřítel zničen a my pokračujeme k druhé loďce. Nebo myslím si, že tady už je to v pohodě, jak to koukám. Osvobozování těch bláznů necháme na jindy, to nepotřebujeme.
Ale jdeme se podívat sem. Ty se sbírej surky. Ty se budou hodit. Jasně. Postaráme se o ně. Oh, plemen matčíci. Jo, jeden mi přežil, ten druhý je asi mrtvý, jak tak koukám. Co se dá dělat? Lao Chen. Chen, dej mu pěstí. Pak nic. Příště. Tak, jedeme dál. Vezmeme to tudy, než oni stihnou zautočit. Ty, co budeš dělat ty? Ty budeš stavit hrad. Třeba tady. Takhle. Jo, vás tady je, tyjo. Chalankové. Jen počkejte, já na vás vyzraju pěkně. Já vás všechny pobiju do jednoho. A další armádička menší. Jaguar. Super. Jo, my nejsme ještě ve třetím věku. Taky špatný. My nemáme jídlo, aha. Jo, máme takovou fůru zlata, ale nemáme žádný jídlo. Pěkný, pěkný. Jo, ale ona už vybaluje jídlo, takže je to v pohodě. Přemýšlím, máme vůbec nějaký příjem jídla? Kromě těch bedníček? Asi ne, co? Vrač plamene. Tak asi je čas postavit další farmu. Kdy budete dělat... Co? Jídlo? Chovat nějaká zvířátka? To bychom mohli taky, tady, ve vesnici, ale to se nevyplatí, to je taky moc pomalý, mi přijde. To je zbytečný, to nepotřebujeme. Nechceme, ne. Tak třeba zlato nebo dřevo? Zlato ne. Dřevo se nám bude teď v tuhle tu chvíli hodit asi více. Pokračujeme dál. No a další blázni, kteří se budou snažit bránit svoji vlast. Dopadnou stejně jako Inkové. Vyhladíme. Co vy tady? Lovná zvěř, tuto moc nemáme. Doly taky nemáme. Toto by šlo. A toto by taky šlo. Co děláte? Jídlo? Super. Trošku vám to urychlíme. Vy dva jdete sem. A nebo ne, jeden stačí. Jeden bude muset stačit. Tak. Tady to funguje všechno. Ty co? Ty neděláš... Jo, ty tady sbíráš maso, jasný. Počkej, co nám produkuješ? Maso, super. Takže máme dvě loďky, které nám produkují maso a jedno dřevo. Jo. Ne, bane, prdlačky. Dřevo, maso, které nám dělá dřevo? To je zbytečný, nepotřebuji dřevo. Chci maso. Jo, tady není nikdo, kdo by to sbíral, jak tak koukám. Ty jdeš sem sbírat maso, nebo dřevo. A ty, nebo vy půjdete třeba na jídlo. A ty půjdeš za chvilku dělat nějaký div světa. Tak poběžte kamarádi, je posily roční moždíř, pěkný, tady nic není. A jdeme jim rozbít tady tu jejich srandu. Pojďte rychlejš trošku. Bum. Ha, to víš, že jo. Ty hmoždíře jsou strašně, ale strašně slabí. Ty klasický, ty hmoždíře jiných národů jsou fakt silný a tohle je jenom taková sranda. Orlí válečník, ale orlíku. Jdeme tě zabít. Ne, to jsem nechtěl. Jo, ale může střílet i na lidi, což je fajn, to normální hmoždíř nemůže. Tak, dobrý. Jo, tady jsou další. Jo, oni jedou na nás. Kde se vzali, tyjo? Jo, 20 asi. Aha, jasně. Jasně, jasně. Počkejte, už jedou posily. Ty budeš postavit třeba nic. Ty budeš... Postupíme do dalšího věku. Letící rány. Dokonalost. Ne.
Ne. Ne, tak třeba tohle. A dáme to sem, takhle do lesíku. Pěkný. Ty tady děláš co? Čumíš. Jdeš pracovat. A ty děláš co? Jo, ty máš, koukám, práce dost. Super. Tak jdeme se postarat o kamarády, který budou někde tady, určitě. A rychle vyřešíme náš problém. No jasně, jsou tady. Pobijeme všechny. Moždíře budou už útočit na tohle. My mezi tím pobijeme tady armádičku menší. Ty to vybombíš. Tak, super. Ty plamenomety jsou celkem silný. Pět útok, no ale tak on to je... Ono se to nezdá, ale on to je celkem dost. Oni jsou celkem silný. Obzvlášť, když jich máme hodně, tak... Dá se s tím nadělat pěkná neplecha. No, ty budeš mít co dělat. Makej. To je nějaký kamarád. Bum. Hele, hele, jak nemůžu nic dělat, ne? A je po něm. Počkej, počkej, nehybej si, kámo. Tak, je po něm. Zvedněte se a jedem dál. Jinak nějak nám dochází armádička, tak možná bychom si mohli... Aha, nemohli. My nemáme armádu? A, ah, tady je nějaká parta. Vojáčků. Jo, nám tady jedno umřel, jasný. Když oni tady koukají, nechají umřít, tak jasně, že... Tam nebude s nima bojovat do nekonečna. Šípový rytíř, Jdeš do řitě, rytíři. Vy tady co, taky čumíte? Meteoritický kladivo, co to má být? No, ty tak koukáš, no. Tak koukej, no, tak co máme dělat? Tak, tohle spadlo. Postoupili jsme do dalšího věku, super. Chceme. Nemáme na to populaci. To je milý. V tom případě... Potřebuji někoho, aby mi postavil... Hele, další disciplinovaní arkebuzníci. Potřebuji někoho, aby mi postavil něco... Co, jak to, že tady je tolik surově, někdo tady nic nedělá? Zlato, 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 zlato. Všechno máme, tyjo. Můžeme postupit do dalšího věku. Kde jsou ty, co stavili? Jo, to jsou oni asi, co? Jo, nebo to je on. Jeden stavil. Třeba tohle. Takhle postavíme pěkně u vodičky. Je takový letní palác náš. Posily už jsou na cestě. Menší posily. Tak se jdeme postarat o nepřátele. Kde pak jste? Tadle. Jeden kamarád už je po něm. Tyjo, to se staví hodně rychle. Další kamarád. Problém vyřešen. Mě by zajímalo, jak se nahoru dostali. Jeřábem tam vystoupali, nebo dali si horolezení kurz, takový menší. Ty mu dáš pěstí, takovou se mu zatočí hlava. No, dokonce dvou se zatočila hlava. Tak, zabili nám Big Bosse. Tak, a my jedeme dál na tyhle ty poslední vojáčky a pak rozbijeme válečnou chýši. Ne, to jsem nechtěl. Čene, vstávej, potřebujeme tě. Moždíře, bum. Vy, bum. Armáda, bum.
To je mise celkem jednoduchá, tady na mě nikdo prakticky neutočí, tady utočím jenom já, je to taky krát zdlouhavý trošku, že musíme furt chodit, no prakticky projít celou mapu, aby jsme dobili ty jejich chýše. No a tady je poslední loďka, no uvidíme, co z toho bude, jestli budeme muset dobíjat nějakou pevnost, nějakou základnu tady těch indiánů, uvidíme. No jasně, jdeme za tebou. Počkej, ty se schovej. No, takhle. Jo, tady mám jakou vesnici. Jdeme zabít. Je, krytý vůz, no teď to jsem potřeboval, tyjo, když... Jo, aha, takže jdeme na... Jasně, mají tady základnu. Taky my jdeme rozbít, protože armádu máme. Postavíme se tady druhý centrum města. Máme 4 zásilky, hej! Chci tohle. No, a je to. Haha, a nepřítel nemá šanci. Chengu, laučené. Nemůžeš hodit pěstí. To je zbytečný, hoď to sem. Granáta. Aztékové, teď Aztékové v této době už jsou dávno v tahu, teď už jsou mrtví nedávno. To je teda pěkný. Na nějakým ostrůvku ještě Aztékové, to je chujovina. Co tady máme? Letící vrána. Jasně, všechny suroviny. Jasně, chceme produkovat všechny suroviny, to je jasná věc. Aha, 4000. To je pěkný. Kolik máš útok? Nevíme. Bombarduješ. 285. Škoda, že už tě nestihneme použít. No to je jedno. Jdeme na to. Aztecký chrám. Jdeš k zemi. Jo, aha, oni tady ještě kamarádi budou protestovat, jo? No tak dobře. Taky umřeš hned. A vy taky umřete, všichni umřete. Na každého se dostane. Další, jo? Počkej, dej mu ránu. Jej, kde se všichni berou? Ty vogo. Vy jedete útočit na tohle. Vy tady pobijete tyhle ty blázny. Válečnou chýši jim zbouříme. Jednoznačně. Možná se ještě dočkáme ty, no, dočkali jsme se vrány. Jo, my jsme tady obnovili cestičku, jasně, to je pěkný. Letící vrána sem. Ukaž vránu. Žum. Tak petarda taková. A docela silná. Tak, dobrý, jedna základna rozbita. Druhá taky. Nebo spíš jedny kasárny rozbity. Hele, taky máš co dělat aspoň. Vy tady co, koukáte? Jasný. Proč ne? Vy dva pracovat, nebo ty nemůžeš pracovat, protože už by vás bylo moc. Tyjo, 8 bodíků, wow. Vítězství, super. Takže tuto mise byla taková, no, taková, nic moc. Moc mě nepřekvapila, nebyla nějaká těžká, nějaký příběh se nevyvinul nikam prakticky, no takže, co se dá dělat? Velká migrace. Ej, ale to je k ničemu trošku. Tady jsou většinou dobré věci. 1500, 200, hele, tohle je dobrý. Aha, to je k ničemu. No, to nic nestojí, to chceme. Třeba tohle, můžeme i tohle. Takovýhle vojáčky, a tohle co? To já nechci, galéra. Tady máme všechno. Kajuty na přídě, co to je? Třeba tohle, to je úplně jedno. No každopádně pro dnešek by se rozloučil, myslím si, že by to stačilo. Dali jsme si jednu misi, nebyla sice nic moc, ale tak aspoň něco.
Pište komentáře, lajkujte, sdílejte video, pokud se vám má série nebo mé série Let's Playu líbí a nechcete, aby vám unikly nová video, tak hoďte odběr, určitě si toho budu cenit, každý odběratel je super. No a u dalšího videa, zdarec.